No, já jdu do práce. Cože, kam jdeš? Do práce? Ale vždyť ty ku mně nesmíš pracovat. A proč ne? Vždyť škola mě stejně jak nebavila a aspoň si vydělám nějaké peníze navíc. Tak to jsem nevěděla, že handicapovaný může chodit do práce a Kubi, hodně ti to přeji. Děkuji ti moc. Tak ahoj. Tak ahoj.